Mám to říct jako víc slang, že? Jo. Tak obsahem, nebo dalo by se říct cílem studijního programu informační systémy je poskytnout těm absolventům nebo těm studentům komplexní bakalářské vzdělání v oblasti informatika s nějakým přesahem do oblasti ekonomie a práva, které souvisí s provozováním počítačových informačních systémů. Podmínky přijímacího řízení vyhlašuje každoročně děkan svojí vyhláškou. Pro letošní rok, to je akademický rok 2022-2023, přijímací zkoušky jako takový nejsou. Přijati budou všichni uchazeči, kteří splní jedno ze stanovených kritérií, mezi které patří například SCIO percentil 75 a lepší, průměr ze střední školy 1,5 a nižší, nebo úspěšnost v různých olympiádách, případně soutěži Pilsprok. Další uchazeči budou přijati až do naplnění kapacity 35 a ty budou přijímáni na základě výsledků SCIA, sestupně seřazených. Kdo chce a má zájem, tak určitě dokáže bez problémů vystudovat. Není to tak, že bychom studenty chtěli vyhazovat, rozhodně ne. Máme zájem o všechny studenty a kdo má zájem a třeba má některé nedostatky ze střední školy, jsme schopni mu nabídnout pomoc, ať už individuální nebo skupinovou. Funguje u nás na fakultě Support Center, kde se doučuje matematika, případně informatika, konkrétně programování. Od příštího roku by měl fungovat něco jako student ambasador projekt, tak aby a ročníkový koordinátor, tak aby i ty studenti měli nějakou podporu, co je čeká, jak vlastně studovat, jak se bránit něčemu. Konkrétně v tomto studijním programu my máme v prvním ročníku v zimním semestru nově tam předmět, který se jmenuje Úvod do studia informatiky. A cílem tohle z toho předmětu je mimo jiné seznámit studenty s tím, jak funguje studium na vysoké škole, co můžou očekávat ve zkouškovém, jak si rozkládat zátěž, aby najednou se jim nesešlo toho příliš mnoho a nebyli zahlcení a neměli pocit, pro boha, já to nyní nemůžu vůbec dát. A současně, aby se jim ozřejmili, jaký jsou doporučený průchody tím studiem, proč vůbec ve studijním plánu je tahle matematika, proč je tam vůbec matematika, když oni šli studovat na informatiku, aby viděli, že ji vlastně potřebují a měli větší zájem fakt se tyhle věci potom naučit a ne to vzdávat. Jo? Takže to jsou takové ty podpory, kterým dáváme a doufáme, že kdo bude chtít to dostudovat, tak to v té chvíli dostuduje. Tak po studiu pochopitelně to studium připravuje uchazeče na navazující studium, třeba v rámci našeho softwarové a informační systémy, který se připravuje, ale může to být i někde jinde, nemusí to být na naší fakultě. Ale samozřejmě, kdo chce, tak může najít uplatnění hned po tom bakalářském stupni studia. Vzhledem tomu, že se jedná o informatický obor, informační systémy, tak uplatnění nalezne v podstatě ve všech oblastech národního hospodářství. V automobilovém průmyslu, ve veřejné správě nebo veřejném sektoru uplatní se jako analytici ICT systémů, lidi, kteří budou se podílet na návrhu vývoje informačních systémů, můžou se uplatnit i jako obchodníci s ICT technologiemi nebo službami. To uplatnění je široké, rozhodně. Já to možná budu mít na to dvě různé odpovědi. Ta první odpověď je, že je spoustu lidí, které baví počítače, líbí se jim to, přijde jim to zajímavé, ale neumí si představit sami sebe, že by 8 hodin denně měli trávit vyvíjení nějakého softwarového produktu. No. A současně máme lidi, kteří je láká trošku ekonomie. No, ekonomika, nějaký podnikání, ale zase nechtí nějaký manažerský pozice. Takže pro tyhle lidi
já to vnímám, že tento obor je jako dělaný, je úplně ušitý. Jo, protože oni mají od obojeho trošku, a to je to, po čem by možná mohli toužit. Ta druhá odpověď, nebo druhá část odpovědi je, co se vlastně naučí. Oni se naučí navrhovat, v podstatě implementovat nebo realizovat počítačový informační systém, to znamená spravovat data, informace, znalosti, a to s ohledem na procesy, které jsou zaběhnuté v dané organizaci, ať už se jedná o podnik nebo nějakou instituci veřejné správy, a s ohledem na nějaké legislativní omezení nebo technické omezení, a s ohledem na nějakou ochranu těchto dat, informací a znalostí, které v rámci toho informačního systému budou spravovány. Naučí se taky statisticky analyzovat, provádět statické analýzy a zpracování těch dat a informací, co mají v informačních systémech, a to i prostřednictvím vlastních typicky jednodušších programů, které si napíšou v nějakém programovacím jazyce. No a v neposlední řadě se také naučí podílet se na řízení a koordinaci nějakého širšího týmu spolupracovníků, a to i v anglickém jazyce, nejenom v češtině.